Stojí za to. Hele, dneska vám řeknu takovou story, jo. Mám novou lednici. A říkám, ty vole, ta lednice nevypíná. Hodím na to normálně měřák, ne, na spotřebu. Připojím to tam. Bohulím lednici, spotřeba 80 W. Říkám, paráda. Super. Nechám ji namrazit. Stáhnu kolečko. Kam dobrý. Vypla. Za 3 hodiny čumím, lednice furt běží. Ale ono to nejde. Mě mrdne. Zkusím to jinak. A po 3 hodinách dalších lednice furt běží. Kam dobrý. No, nejde to. A tak jsem si to našel na internetu. A ona je to lednice s invertorem. To znamená, že běží 24 hodin v kuse a pouze reguluje. Tak, teďka dám stop. Zkusím se připojit. Z nepochopitelného důvodu mám 13 000 a nevím, jak je to možné. Connect favorite, connect a nejde. Z nějakého nepochopitelného důvodu to nejde, takže já to schodím. Vymažu save. A čekej, necháme vyjmout. Vložit. Jo, počkej, on se to ukládá zase někam jinam. Ne. Kam to dobře. Vymažu to ve firewallu. Ty vole. No a tím, že to je invertorová lednice, tak ta v podstatě běží furt 24 hodin v kuse a pouze reguluje. Hele, derail valley, odstranit, threads a počkám si, až se mi to zeptá znova na firewall. Tak. Aha, to by to zrušilo hosta. Čau, Simone. Tak ho zkus dát znova. Takže lidi, kupujte si invertorový lednice, pač mají 10 let záruku na motor, vole. Aha, ono ti to spadlo celý, výborně. Taky dobrý. Hele, já potřebuji, aby se mě firewall zeptal znova. Jo, ok, za 10 seš tam, pohodě. Hele, já jsem si tady dal znova tutoriál asi, jako omylem. Multiplayer, host, connect favorite. Jo, tak to by to spadlo úplně. Ale firewall se mě nezeptal, tyjo. Hlavně, že je tady všechno třikrát. Všechny hry jsou tady třikrát. Tak se z toho posral. Nepochopíš prostě. Nové pravidlo, program. Další cesta k programu. Ale já si to tam rovnou zadám do toho firewallu natvrdo. S tím není žádný problém. Kde to je? Steam. Steam apps, come on. Derail Valley. Mám. Puts. Další. Povolit připojení. Puts. Doména privátní veřejný. Puts. Název. Derail MP. Puts. Dokončit. No a teď musím počkat na tebe. Tak.
Ber manuál. Tak. Dobrý. A už jsem se to naučil jako rovnat. Takhle trc. Jasně. Máme. Tak pojď, Míšo. Tak, co to chtělo po mně? Jo. Space to jump. No, i to je v pohodě, ne? V tom manuálu nic moc není. Tak. A dokonce už jsem se to naučil ovládat na knoflíky. Tak. Dobrý. Za 10 jsem tam, tak pojď ty. Počkej, F7, F8. Jo. To už zvládám. No, Míša, než se připojí, jak můžeme pokecat chat. Dneska budeme házet prej to. Dneska prej budeme házet uhlí. Tak co je? Tohle se tomu nelíbí, on chce ještě, abych popojel. To je sráč. No, to založ. Nevím, proč mi to spadlo celý. Taky nevím. Já jsem z toho vyskočil. No, ty nemáš tutoriál, ne? No to, je... to nevadí, no má to pust, to vůbec nevadí. Počkej, nečítal jsem. Koho? Ta úvodní obrazovka, jak tam je, vole, jak tam hořej ty vlaky. Jo, to je vůl. Mě řekni, až dáš hosta. Teď jsem ho dal, očkej. No, můžeš. Já jsem si přenastavil ten firewall. A nic to nedělá. Připojuju se, jo. A new player is connecting. A pozor, už se mi to kouslo. Tak počkáme. Ale to už je nás dlouho. A předtím ti to proč spadlo? Nevím právě, z ničeho nic. Tak to je možná, jak to spadlo mě tady. A mi se to teďka kouslo. Co s tím je. A to mám kouslí celý, já to musím schodit. Dobrý, tak já tam jdu zpátky ten safe. Já tam jdu zpátky ten safe, co tam byl? Mně ještě napadlo, jak jsem si kopíroval ten můj safe, jestli se mu nevýmul, víš? Hmm. Ne, mám to tam. Dobrý, zapínám znova. Já taky. To je divný. No, včera to šlo už pak v pohodě, že jo? Právě jo. Až na tu synchronizaci teda. A, tak tu synchronizaci úplně neřeším.
Nevím, asi úplně ukradená. Hlavně, že se nakopírovaly i tvoje prachy, jako jo. Kolik jsi tam měl? 13 tisíc něco. Tu vole, to já mám víc. No tak to nevím, kde se tam ty prachy vzaly. Mhm. Dobrý, jsem ve hře. Máš to založený? Je někdo driftuje, ty. Ne, to jsou moje prachy. Kolik tady mám no, paliva? Teď to zkus. Jo. Jo. Už to maká. Už jsem se jí přesunul, jako. To pořád načítá. Jo, a? Dobrý. Už? Super. A kde seš? Jo, vidím tě, už seš odnitř. Jo. Antikoncepce je tady. Partích, jaku. Hele, já tam mám jenom samý velký kšefty. To já neodtáhnu tou... No, tak mini. Se někam přesunem. Tou mini. Tak se někam přesunem, no. A víš o tom, že to stojí prachy? To přesouvání. Tak vem tu tvoji lokomotivu, já si vemu tu malou. Tak vem tu velkou, nebo já pojedu s tebou. A boha ze uhlí. Počkej, jestli tady vůbec je, ale... Já jsem s ní ještě nejel, víš? Aha. Jedna, dvě lokomotivy jsou na začátku. A tam někde, kde? No. No, tady někde. Tady je. No, teď jsi mi někam ztratil, počkej. Pojď, tady. Otoď se. Máme to spermie. No, jo. A na to už máš papíry na tohle, jo? Já vol. Ty vol. Já tam nemůžu dovnitř ani. Ne? Ne. Kolik stála ta licence? Ty to za těch 200 tisíc nebo za kolik? Ne, za 50 myslím. Za 50 jo, SH 282. Tak počkej, já vůbec, tak já vůbec nevím, co tady mám dělat, ale víš. Aha, no já bych ti rád pomohl, ale to zase víš jak. No, ale, počkej, já tady něco zmáčknu, tady je pak tři prdele. Počkej, jak já si jdu sehnat tu malou, kde je ta malá? Je tady vůbec tady ta malá? Tady vedle hnedka. Tady vedle u těch vagónů, vlevo. Teda tady. Tamhle jak jsou ty bagry, vidíš naložený? No. Tak tam před něma, to je to, co jsem dovez teďka poslední. Aha. Tak já to jdu zkusit nějak nastartovat teda, no. No, tak já si jdu vzít tu malou, no. A ty jsi to nechal zapřažený? Ne, ono je to... Ne. Je to rozpřáhlý, dobrý. No nic, no tak já jdu na barák si tam vzít nejdřív nějaký kšeft. No počkej, já si nemůžu vzít kšeft, ale. A točna tady je někde? Jo. Vzadu, nebo kde tam je? Se podívej do plánu. Hele, ty seš na Bčku. Měla by být hnedka vedle tebe vlevo někde. Nebo je tam aspoň servis. Tak u servisu je vždycky. U servisu seš teďka ty? Ne. Ten je tady vpravo. Ten tam byl i vedle tebe. Tady dlen si točna. Jo, tady je. Tady je druhej ten vlak. U mě. Žlutej? Ne. Velký, jo? Jo. A tady je i ten servis, tady mám. Kolik jsi tady nechal nafty? By měl být plný, ne? Jo. Jo, dobrý, je to plný. No a já jdu zkusit to nějak nastartovat. A já si jdu pro kšeft. A myslíš, že tady tím jako neodtáhnu, jako to s tím asi nehnu, co? Když si vezmu nějaký větší kšeft. Do 400 tun. 400 tun, jo. Tak já tam se tam zkusím pojat v těch zakázkách, jestli tam něco je na 400 tun, nebo do 400 tun. Protože jinak bychom teda přejeli někam jinam, no, až ty to nastartuješ, jestli to nastartuješ. No, já to mám
tisíc. A kde seš ty tamhle? Ukaž, stůj. Proč stůj? Tady je to napsaný z boku, kolik to uveze. Ty vole, to nevidím, když jedeš. Stůj. Už brzdím, neboj. No tak zastav. Čistá. Kde to máš napsaný? Tady z boku, to je... Ale to je váha tady ty lokomotivy. To je váha lokomotivy, jo. A tam napsáno 1000 tun. To je váha lokomotivy určitě. Počkej, tak já jdu zkusit vzít nějaký kšet. Ono to nějak dopadne, maximálně budeme hledat druhou malou lokomotivu a potáhneme to dvouma malejma, no. Ty no, zepředu... To si musíš koupit, ale taky. Ty zepředu, já ze zadu a pojedem. Počkej, já se tady podívám. Hele, a tady se nedají generovat další úkoly, jako? Oni se generujou sami, podle toho, co odvezeš, co jsem vysledoval. Aha. A co musím mít za řidičák? FH, ne? Nebo já nevím, co mám za licenci. License? To se tam podívej do těch licencí v tom počítači. Počkej, ty vás se v tom neumím asi orientovat ještě úplně. Train driver, no. To je v pohodě, DE2 mám teda. No, to je ta základní. No. Tak jeď dolů. No, ta DE6 to je ta velká, za 50 to SH28 nebo co to je, tak to je ta, co mám teďka já. Jo, to je za 50. Dobrý, tak já musím mít teda DE2, tak maximálně co, tak mi to tu zakázku nedá. Protože tady je DVHR, FH. Tyvo, tady je to nám nějaký složitý. Water dump, steam dump. Ale tady to má 640 tun, tyvo, to neodvezu, jich se posral. Až shunting nemám papíry na to, že jo? Tady to má nějaký 640 tun, to neodvezu. Jo, tady tam otevřený. Hele, tady je nějaký logistic hall, call mine do Harbour Townu, prázdný 3 vagóny, tak to by mi možná mohlo dát, ne? Čekaj, já to zkusím. No, zkusit, co chci, protože já tady zjišťuju, co se tady s tím dá dělat. Zamítnu to. Čekaj, proč je to zamítnutý? Nemám, něco chybí, nějaká licence. Nemám licenci. Logistic hall. Počkej, tak já si ji zkusím koupit. License. No, to je za 20, ty vole, to nedám. Já si můžu vzít ten shunting. Shunting to budeš jenom tady na to nádraží. To přepřáváš. No, to nevadí, já tak si vydělám prachy, ne? Feast not clear. In order by. Co to je, ty vole? Jak to, že si to nemůžu koupit? They confirm. Okay. Nemáš doplacenou, běž zpátky. No. Běž zpátky o jeden krok. A... No. Aha. A nahoře to první, musíš to feels nejdřív doplatit. Aha. Dobrý, mám. License, shunting. Potvrdit. Prachy to chce. OK. Dobrý, tak mám konečně další licenci. Takže můžu vzít shunting. A logistic hall stojí kolik? Jo, to jsme říkali, že stojí 20. No, to jsem prdeli. Takže si beru shunting. To je úkol. OK, vyzkoušíme nový úkol. Já vůbec nevím, jak tam nahodit. Tak ty si hraj a až na to přijdeš, tak já zkusím tady vydělat nějaký prachy. Tak, co to po mně chce? Pickup 1, load, prepare, tranquil for departure. Dobře, OK. C35. Kde je C35? Jsem u 5S.
u Bčka. 5S. Cože potřebuju? C3S. C3S. Ty vole. Nevíš, kde je Cčko tady? Si dej ten layout. No ten mám. Overlay, no. Ale overlay, vždycky musíš. Cold mine overlay, to máš celý stanoviště. A pak máš po kolejích, že? Jo, takhle, počkej, aha. Ty vole, to je nějaký komplikovaný. Overlay, no, ale to máš celý. No, a teď bych věděl... Počkej, tady je barák. Tady stojím. Takže potřebuju... Potřebuji jet na konec. A na konci je odbočka na Cčko. A nebo to můžu obět tady okolo. Ty vole. OK. OK. Startuj. Už to nestartuje, vole. Vypínače. Dobrý, už jedu. Ty vole, co to tady, jak tady máš nastavený koleje? Já nevím, já jsem přijel z druhé strany, ty vole. Ty kráso, čekej. Že nastav, jak potřebuješ, ty vole, já jsem nastavený, jak jsem potřeboval já. Dobrý, no. Že jenom jedeš. Tak jo, no. Já jsem chtěl, jakože budu tady hned na frajera machrovat, tam úplně mi to nevyšlo. Co jsi potřeboval? Ale vůbec netuším, kde se to bere. Ty má to nějaký rychlý, já jsem si nestihl přehodit vyhybky. Jo, dobrý. To jsem zvědavej, za jak dlouho to rozchodíš, tu lokomotivu. A já se do ní stejně nepodívám, dokud si na ní nevydělám. A nekoupím si tu licenci. Jaký složitý to nádraží tady. Tak to už rovnou můžu přejet až na tu poslední kolej tady. Jo. Rovnou to ukradnej z nádraží, říkáš jo. Pražskýho. Tak, dobrý. A jedem. Proč to nejede? Aha, lampl. Dobrý. Tak se zkus podívat, tam bys měl mít no, jakoby návod. Já určitě zase jdu na blbou kolej. Nejdu dobře. Počkej, odkud to mám vzít? Kde to mám? C3.
C3S, tohle to je, aha, říkám, že jdu blbě, brzda, vždycky záleží, ale kam to potáhnu. Vagony jsem našel. A do A3L, jo. Tyba, kde je A3L? A3L, to znamená, že to bude... Proč mi to chcíplo? Proč mi to vypnul? Což tady? My to máme asi propojený, protože já jsem v tom career managerovi jsem to měl otevřený, tu tvoji lokomotivu, jak jsem jí zaplatil. No. Ty jsi mi zavřel ten kšeft? Fakt to, jo. To mi neříkej. Počkej, já tam doběhnu, jestli se mi nezměnili čísla vagónu nebo něco. Já jsem to jenom dotankoval, opravil, že jo. Jo takhle, tak to asi jde, no. Dobrý, já už jsem se lak. Hele, našel jsem vagóny. Našel jsem vagóny. Teďka to projedu ještě rovně. Tak mi to zkuste opravovat příště. Ale aspoň je vidět, aspoň víme pro příště, že to jde. Že prostě normálně jeden stačí, když to na nádraží zaplatí a... Já potřebuji šok, je tady šok. Tady není. Dobrý, vemu ty vagóny. A přetáhnu je do A3L teda. A3L. Tady ty tři. To není ta vyhybka, co potřebuju? Tohle je ona. Tak. Vráceně, pult. Odbrzdit a jedem. Dělá ti to něco? Jo, kam jsi zmizel? Jsi si šel někam pro manuál, nebo co? No, tady do shopu, no. Jsem se přemístil do Food Factory. Jo, aha. Do Food Factory, kde to je? Nahoře. A tam máš mít jako manuál, jo, v té lokomotivě. Shop, že jo? Tak to píše, že to je to. Počkej, já se podívat, co to je, ty jo, vůbec. To. Call Factory? Food. Food Factory and Town, nahoře uprostřed. Počkej, jdeš. Já tak řeším problém. To je prostě město, vole. Food and Factory Town, tam je shop, jo. A jak jsi na to přišel, že tam je shop? Tak se podívej do Food Factory overlaye a máš to tam nakreslený, máš tam domeček, máš tam i vole dolar, že jo, dole. Počkej, jo, overlay. No, do toho plánku, že jo, těch kolej ještě zase. Jo, takhle, aha. Tak to jo, to jsem nevěděl. Jsou pro mě novinky. Takže já tady furt dělám ještě takový ty jednoduchý úkoly, co ty už máš dávno za sebou. Tak, máme. Ne! Dobrý. Vystaň tady, Jaši. A jdem. Tyhle, to je doba, než se to nafouká. Já to mám zabržděný, já jsem lempl. A kamže to mám hodit? Do A3L. Dobrý. Počkej, A3L je tady. No, to je jenom po překladišti jsi vzal. No takhle.
přesouváš. Ten ti to říkal. Teď nevím, jestli jsem to nepřel. To poznám. By to tady mělo být úplně v cek? V případě mám kšeft hotovej asi. Je tady je ten šok. Už. Dobrý. Je ten barák s těma úkolama. Tady. Tak, teď bych měl vzít ten job validátor. Strčit to tam. Ty vole, teď mi to něco napsalo, počkej. In jo, progress. Lopatu a zapalovač v obchodě ještě k tomu. Počkej, ono to chce, že to mám naložit uhlím. No, tak tam najed a nalož to, ne? Jak to mám ty vole naložit, asi nevíš. Tam máš najed na tu první stanoviště a tam máš vždycky nakládka, vykládka u toho, takový automat. Aha, tak toho jsem si vůbec nevšiml. No. Počkej, co to je? Jaký automat? Ty bych dělal tutoriál vůbec? Tutoriál jsem dělal, ale jako tady... Já jsem v A3L. No, to byl úplně první úkol, že jsi tam měl najet, pod to vyložit vlak, přesunout ho jinam a naložit ho. Takový tutoriál jsem tam vůbec neměl. Tak počkej, schovel. To mám něco špatně. Lighter. To jsem si vůbec nevšim, počkej. Chyba $400 dalších. Boži ty vole, no já jsem lempl. Proč to nestartuje zase? Aha. Dobrý. Tak já se přesouvám zpátky. Já jsem si vůbec nevšiml, že tam je nějaký automat někde, ale jako za mnou nebyl, tam co jsem... Ty vole, já jsem si to odpojil, ty vagóny. Kde seš? Ty jak pat a mat, tohle ale. Nic, dobrý, no, tak už zase... Do A3L a tam to mám naložit. A já jsem jako nikde nenašel A3L, že jo. Se si to dnes hrec nežebrá, LUL. 3L je tamhle. Už jsem tu zás, dnes hrete z nežebrá, dneska nemá všeho dost. Hned jsi nepotřebuješ to, nepotřebuješ něco do ATSek nebo tak? No tak ať něco pošle. Hele dobrý, mám to zapojený. Ale ty tam 3L máš na tom overlay. No, ale ne Ačko. No tak přijedeš 3L a podíváš se na Ačko. Wait, ty si myslíš, že jsem kde teďka? Hele, poslouchej. No. Vidíš nahoře, když si dáš mapu toho nádraží, tak máš Cold Mine A overlay, takže to je Ačko celý tohle. To jsem pochopil. No, tak na to 3L-ko musíš přijet. To je z boku někde. BB. Počkej. Mám to prej naložit. Na A3L. 3L-ko jsem, ale nenašel jsem tady nakládkový místo, jak jsi mi říkal teďka před chvílí. Což no, tak pojď až sem dopředu, ale tadyhle se to nakládá, ne? Tak to já nevím. No, tak to tady vidíš ty sila, ne? Že pod mě najedeš. Počkej, vydrž. Tady je
ten automat. Jo, teď vydrž. A je tady na to napsáno A3L. Ještě to furt není nafoukaný, ne? Ten vlak není nafoukaný. Nemáš... Za ne. Zatímotistil jsi ty vzduchy? A jít jsem blbej, no. Oj. To není moc dobrý nápad dělat to za jízdy. Už se řítím. No, tady zajeď pod to a tady máš automat. Máš tady unload a load. A to je zajímavý, že já jsem tohle v tutoriálu vůbec neměl. To si asi dělal jiný tutoriál než já. Máš asi jinou hru. Mám jinou verzi. Nazdar Gexiku. No, dobrý, já vůbec nevím, jak tohle mám jako plnit, ale v pohodě, jo. No. Normálně pod to najeď, běž k tomu automatu a máš tam naložit a vyložit, ale máš když naložit. A to by muset ale každý zvlášť teda ten vagón. Prostě jo. No, to udělá všechno najednou. Ty si tyhle ty úkoly nedělal ještě? Já jsem tady nedělal žádný na tom překladiš. No to couvá. Tak lopatu mám. Takže ty si koupil lopatu a zapalovač, jo? Jo. Ej, vole. To si děláš prdě. 5, 6, 7, 8, 9, 10. Teď to udělalo buch, buch, buch. Lempl neukáplo ti pres chvíli sperma, že tam běhá ve hře. Je, sorry, to je hrete LUL. Hele, Bypass provokuje, Lemple, neukáplo ti před chvílí sperma, že tam běhá ve hře, je, sorry, to je hretes. Gexik by přišel s náma, ale stojí to 19 euro, 16 euro to stojí. Ty vás to dával necelý 5, jo? Hele, byl jsi nahoře po těch schodech, já jsem za to dával 450. Byl jsi se podívat nahoře? Mhm. Já to jdu prozkoumat. Když se tady v tom hrabu a se tady za absolutního blbce, který nedokáže ani nasypat vagóny. Tak když už jsem tady, tak se podívám aspoň nahoru. Já, ono to je zamčený. Ono je to zamčený a zavřený. Hele, tady se asi s něčím počítá do budoucna. Počkej. Já myslím, že jí se skočím dolů, takže chcípnu. Nevím. Už jsi viděl létající spermy. Že bych ti to ukázal. Hle, trc. Dobrý. Hele, ten vlak je celý naložený. Perfektní, počkej. OK, takže si vezmu job zase. Spíš řekni, kde to mám zapálit, ty vole. Capel load. Uncouple B20. OK. Uncouple B20. Počkej. Station map. Začnu být chytrý, jo. Počkej, station map tady. Co to bylo? B20? Teďka jsem na 3L. A B20, to znamená do prostředka na tu hlavní. OK. Zkusíme. B20. A jeď. Čup. A co potřebuješ všechno? Zapalovač, lopatu, papír? Ne, jenom zapalovač, lopata tam je psaná, ale já nevím, kde se to zapaluje. Aha. Proč se to zase zastavilo? Ono to couvá. Ty vole, děláš si prdel. Dělej, jeď, ti říkám. No, jak je to těžký, jak to stěžklo, tak normálně mi to tahá zpátky. Ty musíš zastavovat tu prezdou s vlakem, s vagónama. No. Právě.
jsem se zarozil, tak dobrý. Tak, na B20, takže někam do prostředka. Station map. B20. To znamená, že to bude někde vlevo. Tam je barák. Tam přijedu. B20, prostřední kolej. Co to bude zajímavý tohle. Trošku to oroštujem. B20. Máme B20, druhá kolej. OK. Tady jenom popotahám. Tak, z toho vyskočím. Oj! Co to bylo? Kam to jede? Ten vlak jede furt dál? Tak brzdí, vole. Už jsem tam dal velkou, ale odjelo to až někam do Aleluja. Teď máš o nějakých 500 tun nebo kolik, ne? No, mě to nějak nedošlo. Čekaj, B20, ty. Kam já potřebuju? Tady potřebuju... Doprava. Potřebuju rovně. Ujelo ti to, frajír LUL. Ujelo, no. Vypis, o tom žádná. Tady rovně. Potřebuji na 20. Tady. A i tam už vagóny jsou na 20. Tak tam dej další, vole. Aha. OK. Zas přeběh. Cajk, jedem zpátky. Teď nevím, jestli jsem to zabrzdil nebo odbrzdil. Jsi dobrý. Čekám, co to udělá. Je to nějaký těžký. Tam je tam trošku písku. Tak. Dobrý, už to jede moc rychle. Já tam nevidím. Jo, tak někde je v pitem, ale už jedu. Jo, tadyhle vedle jsou ty docence. Vyžu. Kontrols. Tyhle, to je rychlost větru. Vidím tam úplně kulový. Hele, kdyby to nějak bouchlo, tak jsem to vykolejil, jo. Že tam bez nic nevidím. Čet, hlídáte to. Jako hejbe se to. Tyhle, ta lokomotiva je nějak daleko. Kolik to má? 1, 2, 3 vagóny. Snad jsem se trefil. Jo, cajky. Ale on to nějak zpomaluje. Počkej, už to zase nějak zrychluje.
10 km v hodině, to bude akorát. Přáp. Tak, je to tam. Mi to nevodilo. Můžu chcípnout. Hele, co tam píšou v tom úkolu? To není ono. Vent. Job. Tohle. B20. Ankeplo. OK. Už mi to mělo stačit jenom rozepnout. Tak. Vyhoď to. Jeden. Druhý. Rozepnout. Teď by to mělo být hotový. Možná jsem to stihnul i v časovém limitu. Tak, vemu ten job. Dám ho tady do tohohle z toho chytrýho stroje. Hezky, já jsem to stihnul. No, ale nestihl jsem to zase v bonus time. Hele, prachy mi to dalo. Tak, tohle můžu hodit do koše. A dneska všechno hážu do koše. Počkej, tohle taky nepotřebuju. To můžu hodit taky. Prachy. Kolik jsem dostal? 7510, čověče. Kde mám peněženku? Jo, tady. Dobrý. Hele, tady nějaký úkol. A to vypadá docela dobře. Do Steel Millu. Jeď si co chceš, vole, teďka tady koumám, vole, tu mašinu. Já potřebuji vydělat prachy na to, abych mohl koupit ten řidičák na tu tvoji lokomotivu, aby jsme tam mohli být oba. Tak si to běž udělat ten úkol. Jo. Co to snažím tady nějak vykoumat podle videí, ty vole. Ještě je tady jeden shunting. Počkej, ale to je nějaký divný, to je Machine Factory. Town, do Coal Mine. Co to je? Víte, jsem v Coal Mine? Jo, takhle. Ty zase koukáš na návody, víš, na internetu. Tak jak jinak to mám udělat, když nemám návod, vole, v té hře mi to nechce dát. AKNF5, to jako necháš trčet nezhlaví. Máš tak námezník do bytku. Takhle zapálit. Co jsem tam nechal trčet, kde? Já tomu nerozumím tím kolejím. Počkej, tady je taky nějaký. Hele, tady. Howl Empty Cars. Za 14 450, jo. Coal Mine. Do South Mill. Tyvo, za to 14 litrů. Co je Howl? To je naložení, ne? To nechci. Já ho mnohšel. Asi mu tenhle, asi ten je za 20. Víš, já si beru kšef za 20. Nic, no. Tak, mám. Ještě by to chtělo asi zaplatit všechny ty poplatky, ne? Za to, co jsem tady skurvil. Tak, confirm. Prachy. Víš, počkej, já to nepotřebuji teďka řešit tu lokomotivu, že jo? Ale zaplatím potom. Stats. Jo. Máme aktivní jeden úkol. OK. Cajk. Musím vzít tu lokomotivu. Dobrý. Odpřežený to je. Tak co tady máme za úkol? Ty vagóny. Co je s těma vagónama? Jako tohleto, jo. Co jsem tady nechal kde trčet?
Jako takhle jo. Nejpisnější kanuje. Nejdřív si mi neukápla spermie, teďka že zas něco na vagónu mám špatně. To je hrozný ten kluk. Počkej, vy mě rušíte čet. Počkej, coal mine do steel mill. 3 vagóny. Tak ok, kde mám vzít? Otázka. B20, 3 vagóny. 3 vagóny s číslem 907 084, to jsou ty 3, které jsem si teďka naložil. A 519. Tak, ty by měly být rozpojený. Jo, jsou rozpojený. OK, dobrý. Takže tyhle ty 3 vagóny vezmu, odvezu je do Steel Mill a tam to dám do A60, A6i. OK. OK. Dobrý. Tak nevím, na co jsem se s tím tady teďka sral, když to teďka dám. Už jsem to zapálil. Jo? Já se potřebuji vydělat. Kolik potřebuji peněz na tu lokomotivu? Na tu na ten řidičák? Ty vole, já se nepamatuju, myslím 40. 20. 20? Nebylo to 20? Já myslím, že ne, 50. 50, jo. OK. Už mi to hulí. No vidíš to, se máš. Já musím tady makat. Abych to mohl mít taky. Tak. Start. Jistič. Pojedeme do Safmail. Třeba kde to je? Ne, do Steel Millu. Věca. Bylo to do Steel Millu. Ne, ty vagóny nechal si trčet na výhybce? Máš to potlačit až za námezník? Doufám, že budeš brát vagóny vedle, potom ti to dojde. Aha. Počkej, nestojím na tom. Jo, ty to nejde potlačit, ale tohle s tou sračkou. Ne, nestojím na tom. Na námezníku. Lokomotiva stojí na námezníku. Tak, dobrý, počkej. Tak, tohle to si dám sem. Tak. Dobrý. Teďka tam dám. Chod dopředu. Volume. Brzda. A jedem. Už to maká. Tak a jedeme s tím do Steel Millu. A6. OK. Tak. World map. Takže budeme se držet vlevo, pak pojedeme doprava. Ty vole, to je nějaký komplikovaný. No, tak to se vám na co těšit. No ale to bude problém, protože tamhle to nepůjde pře, tam nebude... Já budu muset až dolů. No to bude prdel ještě. Počkej, tak já si to potřebuji taky někam položit tohle, ale... Nejlépe tady. Jo. Optimální. Cajk. Ne, ono mi to padá. Tam to nemůžu nechat. Vlevo. Vpravo. Ty kráso. No, tak to na to peču, to se budu držet furt vlevo. Jenomže tam se nedostanu. Jak já tam dojedu? Vpravo, no to bude nejlepší cesta. Vpravo jo, ty krásu. Tak to nevím teda. Tak to bude cesta. Tady je to za 19 litrů no, tak. Tak písek, ohulit a jedem. Tak co se mu nelíbí?
se tomu nechce teda. No, tak to jestli tam dojedu, tak to bude zázrak dneska. Jako po tom, co jsi vytvořil, mám z toho chutí skočit na Discord. Hop! Jako výpis, jo. Jo, a já mám za to, že on to má zamutovaný, ale... Teď si to stáhne, kde dám tu... Jo, výpis. Tak si to stáhni, pojď hrát s náma, budeš mi dělat vyhybky. Tak, a je to. Vyřešeno. Pojď nám to ukázat, jak se to správně dělá. Ty krásu, no ne. To je velký špatný s tím pískem. Ne! Tyjo, plus 1,7 jo. To není úplně dobrý. To nechceš. No, já mám takový jiný problém, koukej, 90, to nechceš. A jdu do kopce. Jsem zapnul větrák, ale to nic nedělá. To nevěru. Kde vůbec jsem? Ty vole. Ještě cesta daleka. A musím umbrat. Ty vole, to furt roste ta teplota. Ale to je špatný vlak, už si rozchodil ten tvůj. Ale že rozchodil, jak ti to řeknu. Aha, dobrý jo. Napálený to mám, ale netlakuje mi to. Aha, netlakuje mi to. Já vole nevím, bo tady nikde návody na to nejsou, že? Nevím, vole, co mám dělat. Tak zavři nějaký ventil. Už to netlakuje. Jsi chytrý, když jich je tady 30. Haha, máš tam vodu. Jsi zamutovaný, lampe. Ty, ale on není zamutovaný. To je špatný. Počkej, já tady mám jiný problém. Máš štěstí, že se teďka nedívali, než bych pěděl, jo? To je možný, teďka nepřehazuju vyhybky, teď mám problém... Teď mám problém s teplotou, Vipis. Mám tady stoupání plus 1,8 a mám tady zvedající se teplotu motoru. Velký špatný. To je to jen tak tak teda. A furt do kopce to mám ještě. Kocoure, přestaň mě vysírat, ne. Kej si posvej. Já mám jiný problém, jenom je lamička. Chat, nemůžete to hlídat, že co vám? Ty vole, průser. Zabrzdit. Vypnout motor. Kocoure, co chceš? Ty vole, já tady mám hrozný problém, kocour mě otravuje. Vlak mi začal couvat. Já nevím, co mám dělat dřív, a domila mi myčka.
si tam hlavní problém neřekl, že máš vypísat v tým ve voice chatu, co? Cože mám? Mě je tady ve voice chatu. Jo, no to je další věc, to nestíhám už vůbec. A ještě mám řízek. Ale stejně mám přehřátou lokomotivu, musím počkat, až schladne. Tak dobrý. Kocour má co žrát. Lokomotiva schladla. Nádobí mám uklizený. Takže co teď? Teď tomu dám teda volume. Dám tomu písek. Odbrzdím to. Nesmí mi dojít písek, jinak jsem prdeli. Tyba, on to nic nedělá. Rozjede se to nebo ne? Tyba, to něco dělá už, ale. Mu to couvá. A co mám dělat, když nemám řidičák na jinou? Vipace, nainstaluj si to a pojď mi to ukázat. Začínám být nervózní a vzteklej. Vypnout písek. Zabrzdit. Začínám být fakt steklej, protože ta hra je jako docela těžká a fakt jako to funguje podle reálu a já jsem z toho jako docela nervózní. Tak. Teplotu máme dobrou. No tak ty vole poraď jako. Hele, tady jsou nějaký dveře. Aha, multiple unit, tak to není úplně ono, co potřebuju, dobře, ok. Dneska nedoporučuju moc prudit, jinak tě zamutuju. Tak, jedině, že bys mi to šel ukázat, pak mě můžeš prudit. Tak, odbrzdím to. Tak to nebudím, jo? Odbrzdím to. Ne, počkej, tuhle tu brzdu musím dát zpátky. Tak. Zkuš všetko vypnout. A vrať se do stanice, či tam mě je druhá lokomotiva, aby si mohl tlačit s ňou. Nejde to, musel bych mít zaplacenou licenci pro... Musíš si koupit licenci, no. Tak, a musel bych mít dvě lokomotivy, takže to takhle neudělám. Jenom koukám, potřebuji ještě kousíček, aby to popojelo. Hele, počkám, až dofouká ten okruh na ty vagóny. Nechceš? Ono mě to furt tahá dolů, když je to zabržděný. No to mě poser. Tak, odbržděný to je. Teď tomu dám plyn. Tak mě pojď odstrkat, když už jedeš. Kde tak, seš? Teď to odbrzdím.
Dám tam písek. Ty jsi ty zatáčce nade mnou? Jo. Ty vole. Ne, moc. A už jedu. Ne, už jsem to zase posral. Dobrý. Už se hejbu. Tyba, to jsou nervy. Tyba, já vůbec z toho nic nevidím. Ne. Už se hejbu. To právě bylo, mene, já si musím vydělat prachy, víš? A Míša rozchodil nějakou druhou lokomotivu S256 nebo co? A ten jede normálně jako hooligan, ten jede jako ve velkém teďka. Já tam musím přikládat uhlí, volej. Proto chci ten řidičák, abych já ti mohl házet uhlí, víš? Nebo je co? Ale ono jako tam to moc nepotřebuje. Akorát to nejde nic vidět, kolik mám tlak. Mám 600 stupňů a 12 barů tlak. To je nějak moc. Ty vedej mi svítí to? Kontrolka. Ty vole, on se mi to zase zastavilo. Už zase couvá. Zabrzdit. Odbrzdit a musí to jet. Ne, dochází mi písek. Jsem prdeli, vole, se nerozjedu tady. Já už jsem u tebe, skoro. Tak bacha, mě to couvá. Já se musím zabrzdit. No, teď už brzdím. Ty vám o to nejde, počkej. A bohuma brzdám. Jo, teď už tam mám i druhou, počkej. Musím nechat pracovat. Dobrý, už stojím, tak pojď. Ty krásu. No nevěděl jsem to, že jo? Jsem v radě, rozběhni se víc, ale mi došel písek. Chápeš? Dívej, nemám písek. To mám hodně blbý. Ty vole, jo, ty jsi... No pojď, pojď ještě, no, myslím, že za tunelem nahoře před tou zatáčkou jsem těsně. Jo, už radši to vypnu, ale... Já nevím, jak to brzdí, že? Já jenom nechápu. Okolik mi to nevyšlo, no, o kousek. Tady už bych jel zase z kopce. Kdybych byl víc rozjetej z toho nádraží, tak bych to dal. Tak pojď. Ale já jedu, ty vole, on to nejede tak rychle zase. Jo, ty seš tamhle, ty pičo, teď už mě uvidíš, kámo. Víte, já se snažím tě vidět, ale furt tě nevidím. Já tě vidím už. Nevím. Já už jsem hnedka za tebou, teď tě přejíždím. Au! Co ti to machruje, viď, takovou lokomotivou? Já potřebuji jenom popostrčit. Odbržďuju. Počkej, tak já musím k tobě přijet, ne, nejdřív. Pojď. Musím do tebe narazit, vole. Jsi zase hr, ty vojď, jsem strašně daleko od tebe. Myslím, že pojedeš? Jo, už. No a když do tebe napálím, tak pak budu platit milion peněz. Do piči, musíš počkat. Vole. Já jsem odbrzdil jenom tu velkou brzdu, tu malou jsem tam nechal. Teď to na mě necouvne, počká, musím jí házet, vole, nemám tlak. Pomalinku to couvá, úplně nepatrně. To by došel tlak těsně přede mnou? No tak musím házet, vole, uhlí, že jo. No z těch 50, teď můžeme jezdit tou velkou. Ty vole, se to rozjíždí nějak víc. Tak to zabrzdí, ti říkám. A je furt tady pomalu. Ty vole, je
jestli vole něco budu platit za opravu, vole. A nebudeš, prosím tě, jedu 3 km v hodině. No. Dobře, jak myslíš? Neboj. No neboj, vole, jsem včera viděl to tvoje neboj. Kolik mi zbývá ještě? A proč to nezabrzdil, ty vole, to jede... To jede krokem. Super, vole. Co je? To jde krokem. No, můžem? No dá, můžu pořád. Hele, velká je odbržděná, musíš počkat, až se mi to natlakuje. To chvilku trvá, no. Pat a mat. Fakt si. To nejede, ale nevím. Už to zase nejede? Je to tam zabržděný. No tak ty vole, tak mi řekni, až to budeš odbržděný, vole. No tak řekni. Tak lehký. Tak řekni. Tak lehký jako ty, vole. Musím jí zase házet, vole. Nenápadně couváme, jako. Trošku. No jsem zabržděnej, vole, to couváš ty, vole. Jo, tak on to ještě asi dojížděl. Dobrý, už to stojí. Tak pak řekni, až budeš připravený. Jo, tam toho naházím hodně, kolik mám teplotu. Málo. Cítí nehulí z komína? No, právě nevím proč, vole. Ti to chcíplo? Ne, teď mi to hoří. Jo, už mi to hulí. Nic nevidím. Hulí mi to. No, tak řekni. Můžeme, jo. Však odbržďu. Takže dej do tahu. Tak, já tam dám taky nějakou rychlost. Mám přidat ještě? Ale kde se tady dává písek, ale mi to prokluzuje, že? Tebe to prokluzuje? Že stojíme, vole, v kopci, že jo? Máš zabržděno, ty vole? Nemám zabržděno, ne, je to odbržděný. A jedeš nebo nejedeš? No nejedu, nic to nedělá. Počkej. A máš přidaný plyn? Mám, přidávám furt. Už se to rozjíždí pomalinku. Nenápadně, dopředu. Pojeď, rozjít se, pojeď, mě za... Zkouším, jedno stojí na místě, vole, nevím, co s tím je. Protože mě dojde za chvilinku písek, že jo? Já nevím, vole, mi to nejede, když se... To je prdel. Zdár, výpis, dobrou noc. To je prdel, jeden s tím neumí, vole, druhej tady má v prdeli lokomotivu, to je hrozná hlína. Takže, vole, jsi to posral, vole. Neposral, ne. Tak jak já za to můžu? Mně se to nestalo ani jednou, ty vole. No to by se to nestalo, tak si tenhle ten náklad netáhnul taky. Vytáhnul se, bylo jsem před tůhnu, ale zatím. No, tak ale ne asi, tak asi ne do tohohle z toho kopce. Teďka mi dojde písek a jsem v prdeli. Tužíš klesá tlak a nevím proč. No. A já jsem v prdeli. Kurva. Mně došel písek. To je 300 pák, vole, 200, vole, otočných mrdek, vole, nevím. nervy. Jo, vole. Kdo teďka to jelo, teď to zase nejede. Nic, já budu muset zpátky do toho, já budu muset zpátky na nádraží zaplatit nový písek do této lokomotivy a rozjet se tady nahoru. Co mi zbývá jako jinýho? Ty to zkus nějak vyřešit, já se jdu vrátit zpátky do toho, na nádraží. Jdu zaplatit poplatek za zničenou lokomotivu bez písku a přijdu zpátky, mezi tím se třeba rozjedeš. No on se ti ale podle mě ten náklad vole odmrdne. Ne, určitě ne.
neměl... To samý jak včera. Neměl by. Jakmile opustíš lokalitu, tak se ti odmrdne náklad, vole, proto ti to včera zmizelo. Zmizel teďka ten náklad? Nevím, ale načítá se mi to nula area. Tak vydrž. Tady už není jiná malá lokomotiva, veď? Nevím. My jsme si měli vzít prostě v oba dva každej to. A jet za sebou. A pičo, proč padá ten tlak, když do teďka to bylo v pohodě? To mě se ptají. Hele, 7364, tyhle, to mě zase vyšel ten vejlet hodně draho. Počkej, trec. Dobrý. Tak, hotovo. Lokomotiva bude v cajku. Teď se můžu vrátit zpátky a můžu se rozjet. Kocoure! Staneš na budku. Kšt. Přestaň. Mám své nervy. Pokud se chcete uklidnit, pořiďte si kočku. Tak, schválně. Dobrý. Moment. Hele, dotankovaná plná písku. Paráda. Takže. Chod dopředu. Jističe. Nastartovat. Máme. Odbrzdit. Velkou brzdu. Počkej, jak je to zabrzdění, jak je to odbrzdění? F3, F7 to odbrzdíš obě. Vím. Aha, počkej. Jo, tu malou tam nechám. Teďka. Dáme plyn. A dáme písek. Odbrzdím to. A měl by se to rozjet. Říkej, že nemám vodu, ty vole. Ty vole, to asi jde obráceně. Jak to poznám, jestli mám vodu nebo ne? Míše, mě zeptej, vole. No tak já nevím, proč se pouštíš do tady těch velkých akcí. Máš pojď. Ty jsi to chtěl, vole. Jo. Jsem říkal, vyser se na to. Ty vás se nemůžu rozjet. A pozor, co se děje. Já se nemůžu rozjet. Ne. Já furt couvám. Ne, ty vole, to stejně couvá. Pičo, ale já na tu mašinu pěkně sedu, vole. 9500, teďka mám poplaty. No, a já couvám, vole. Super, já jsem pro. Takže já musím couvnout. Kde ty seš? No dobrý, tak já se o tebe opřu. Tak, a teď se o celý rozjedem čet. A přestaň být vzteklej. Můžeš udělat malou do 4. Neser. Tak znova. Dáme chod dopředu. Má tendenci a snahu se to rozjet. Takže to odbrzdíme. Ještě přidáme. Dáme písek. Tak. A rozjedem se na to. To musím vyjet. Mě strkáš dozadu pořád? Ne, teď už jedu dopředu. Ty krásno. Je to jen tak tak? Hororovka, chat, hororovka.
Ty krásno, on to zpomaluje. Ty já to nevěru prostě. Ne. Víš, já to nevědu. Už se mi zvyšuje tlak. No, tak už bys... já už mám tlak 1500 na 900, protože nemůžu vyjet ten kopec. Ty počkáš, já mám 3 bary, vole, z 15 teprve. Jo, počkám. Protože já tady s ním nepohnu prostě. Já jsem se blbě rozjel už na začátku, asi jsem vyjížděl z toho nádraží. To teďka nepůjde, jak já jdu pro normální mašinu. To už mám 6. Už se rozjíždím. Slyšíš, jak troubím? Tak říkej, kdy to mám odbrzdit. Už se blížím k tobě. Kocoure, přestaň. Můžeš, můžeš. Můžu, jo. Odbrzdím a přidávám trošku plynu. Mám tam doma písek a ohulím to. Tyve, to jsou nervy. Už se mi to chytlo, už mi to nepoužije. Zaslo mi. Ale kde mám lopatu do prdele? Co tam potřeba dva? Ne, já to mám v inventáři a hledáš to tam jak debil, že? No jasně, jo. Lopatu musíš vyndat pak, vole, ostatní, zavřít, otevřít. To je vosa, no. Už mi padá tlak zase, nevím proč. Protože málo uhlí. A piču, vole, mám, vole, teplotu, vole, 600, vole, celou dobu. A hlavně tláč. Já jedu naplno, vole. Tyvo, teď se to rozjíždí jak svině. Tyvo, to tady jede tři zadky. Já jedu úplně naplno teďka. Dobrý, už tě nepotřebuji, dík. Jdeš se mnou teda, jo? Co mám dělat jiný? Čekaj, nemám vysílačku. Kolik tam byla rychlost? Já nevím. Taky nevím. Taky 60. Jsem vypnul motor. Těm jedem z kopce, Míšo, ale bacha, jo. Já nevidím, vole, z vlaku ven, vole. No, tak brzdí, vole. To je takový debilný okýnko, ty vole. Já ještě do toho házím, že jo, zase. Říkám, že bude lepší, že tam budem dva v té lokomotivě. To se budem strašně bugovat, vole. Já myslím si. Ty vole, tam je, vole, dvakrát méně místa, jak tam u tebe, vole. Kecáš. Tady je jenom takový malý, vole, taková malá ulička, že jo. Já vůbec nevím, vole, kde seš. Jedu.
Tak vidíš vagóny, ne? Počkej, ty, tady je vyhybka. Tady je vyhybka, počkej. A co mám dělat, brzdit nebo? Já nevím, co to je, počkej. Já nevím, kam mám jet, jestli doleva nebo doprava. Asi doleva. Nebo doprava bych řekl. Jo, doprava. Aspoň myslím teda. Já musím dělat těch 200 tisíc na to volám. Ty vám, počkej, musíme brzdit. Ty pičo, ani nevím kolik jedu. Jedno, jedem. Počkej, nevím kolik je rychlost tady, 50, brzdi. Ty mě tlačíš, ty vole. Pičuj, tě ani nevidím před sebou. To už mi tady skáče rychlost. Ty vole, když máš kolik 700 tun za sebou. Problém no, trošku. Ale ne. No. Evidentně můj problém, ale já to tady nějak nedávám. Já budu muset brzdit tou druhou, to nejde tady to. Budu muset brzdit těma vagónama. Takže ta brzda trvá hrozně dlouho, ta reakce, že jo? Ty pičo, já jdu jako vadou. Mě se chce strašně chcát, ale brutálně. No tak běž, vole. No a tady zastavu. To jsou nervy, tato hra. Palivo máme, písku moc není. A my se nesmím zastavit. Tam po té koleji přijedeme. My objedeme ten kopec. Podle všeho. Tak. Já jsem se nějak rozjel. Tak a tamhle pojedeme dolů. Musím se jí obkroužit. Tyhle brzdí. Ty vole, to nebrzdí. Tady je 40. Ještě trochu. Dobrý. Zas bylo moc. Ty vole. Na mě se nesmím zastavit. Asi bych nemohl dělat stroj vedoucího. To jedeš? Už ti to zase nejede. Dobrý, jedu. Každý tady je kopec, já jsem ho nečekal. Já už jsem to možná i pochopil, ten vlak. Jo, a za chvíli budeš steklej? Ne, já tu vodu musím zavírat, když se to natlakuje. Všechna vyteče. Jsi na to přišel brzo. Ty krávo. No to bude prdel, no, budu chytat nervy taky. No to si nejdřív dva dny budeš zkoušet doma, vole. Je to nastavený, jo, všude. Ale jako normálně, když půjdeš za mnou, tak půjdeš normálně. Ty vole, já nic nevidím, vole. Ani ze střechy, jak to hulí, ty vole. Akorát jeď za mnou trošičku dál a nepospíchej, protože já jsem lempl. Já jsem se tohle teďka rozjel, ty, já jsem se dneska zprasil, já jsem dostal chuť na chlebíčky, šel jsem si koupit chlebíčky, k tomu jsem si koupil dort.
Zprasil jsem i ten dort jako jo, zbyl mi tam poslední kousek, jako prase jako hovado dneska. Maj chutě jsem dostal z ničeho nic. Jsem dělal bramboráky. To mi nechutná. Ty vole, ono to jede kilo jako jo, tady tam až. No, vidíš to. Říkám, nespěchej za mnou, jak mě se střelíš. Dobrý, ale tak znáš se. A já vůbec nevím, co to tam je za křižovatku s tím kruháčem, jo. Tam je tunel. Na mě spadnul strom. No ne, pochopíš. Ty vole, brzdi, brzdi, brzdi. Ty vole, jdu 90, 60, pojď zatáči. Tak na piču z toho vidět. Tam pak vůbec nic neviděl. Tybo, tady je 40, brzdí. Já vůbec nevím, kde jsem. Ta modrá ta šipka. Nahoře v tom... Jo, pičku. jo, dobrý. Já nevím, co to je za kruháč tam. Tam je jako hromada vyhybek, jo? Ne. To jenom sjíždíš z kopce do kopce, že? Tam ani není vyhybka, vole. Není. Projedeš tunelem, jedna tam je. A to odbučuješ dolů, vole, jinak tam nic není, že? Jo, dobrý. Tady to kolo, jak se teďka jel dokola, vole, to je... Kvátký kolo. Si to přiblíž a podívej se autem. Na vyhybka, vole, pak dolů na ten oilwell, jinak nikam se jinam nedostane. Jo, aha, už to vidím. Že pojedu doleva. Jo, už mi klesá voda, už to tady vidím. Když mi tady klesne, tak si ji zase dopustím trošku. To je ono. Jo, a máš jí dostatek, než tam dojedeš? Nevidím, kolik jí mám. Není vidět, kolik je tam vody? Tak. No. Pojedem doleva. Jo, tady tím jí dopouštím. To se zavřu, ať mi neutíká, tak. Jo, teď mám to no. Tyvo, to je debilní to okýnko tady. Tyvo, to je jak v ponorce, jedno malý takový kulatý okýnko dopředu. Tyvo, 40 a brzdě. Tyvo, to asi nedá. Tak, jak jsme na tom s mapou. Teď se budeme držet vpravo. Z tého milu. Jo. Takže vpravo se budu držet, takže jakákoliv vyhybka doleva je špatně, takže vpravo. Tak. Jsem viděl ve videu, vole, když startoval, to taky prdel, když to nevíš. Jo. Tam bude hra... Musíš jít dopředu, otevřít takovou skříň, tam je startér. No. A v kabině pak, vole, musí zapínat pojistky taky, vole, v takových krabici, vole. Taky dobrý. Ale ta letí, vole, 130, jako jo. No, tak to nevím, jestli na těch našich kolejích tady jako to bude k něčemu dobrý.
Já taky se ti to pokousává občas. Bě, jak je to kvůli tomu mulťáku? No jasně. Když jsem hrál sám, tak to nedělal. Kdyby z toho šel líp vidět, tak je to lepší, no. No a tak v reálu z toho je asi taky blbě vidět. Tam nejsi sám, ty pičo. Tak v reálu ti tam za chvíli půl pomoct. Ty vole, ne. Aha. To nikdo neviděl. Jo, to mám tu vysílačku tadyhle. Retail. Tak, zpátky na koleje, tak. To jsi neviděl, jo? Ne. Teď nevím, jestli... Nevím, jestli... Tam budeme odbočovat doleva, jestli tam přehodil, tam je 30 a tam letěl doleva. Počkej, já jdu blbě asi. Doprava. Já jdu doleva. Počkej, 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 počkej. No počkej, já jsem tady spadnu z mostu, že? Já nevím, jestli jdu dobře. Nejcíl doleva, ne? Já jsem se měl držet, aha. Jsem to zlemplil, no. No tak ty jsi stejně mimo trasu, takhle jedno. Ne, nejsem. Jsem se nasadil. Jo. Akorát. Jsi mi to kouše jak hovado, jako jo. Jo, to je doba, než se to natlakuje. Když se to nekouše, to se nepovědě. Ale jsi to pokousával před chvílí. Jsi jak si rovnal ten vlak nebo něco? Jo, už jsem dávno to, když už jsem ti říkal předtím, tak už jsem byl. Ne, já jsem to před chvílí pokousával prostě. Já se můžu podívat. Si náhodou zase nemám zapnutý nahrávání nebo něco. Ne. Ne, tak je tady nějaký místo, který se mu úplně nelíbí. Ne. Ty, já mám chuť na další dort. To jsi ještě odnej, ty jo. Ty, nevím, mám dneska úplně brutální chutě. Ty, a trvá tý mašině strašně dlouho, než se rozjede. Tady se mi to hrozně kouše, nevím proč. To je brutálně, ale. Já jsem v pohodě. Už se to ani nekouslo ještě. Já jsem se tě ptal před chvíli. Mně se to nekouše vůbec. Ne, mně se to prostě kouše, má to dělat i divný zvuky a tak, nevím, co to je. Co bych tady mohl přidat, ubrat širou kvalitu, ne, širou kvalitu ne, vegetaci. Vegetaci si dej málo, i to nepotřebuješ. Právě. Prostě se to pokousává, nevím. Mám úplně všechno na ultra, tak já to stáhnu ve jedno. Má to úplně divný zvuk, teďka nevím co to. Tak, obráceně. Předu, odbrzdit a vyhybku přehodit. Jo. Dobrý, máme. Dáme tomu ještě o jeden. Co se tomu nechce teda. Doprava, doprava rovně, jo. Já budu muset pomoct pískem. Se odsud nehnu. Já už
už tam jedu, ale já se začal. Ne, dobrý, pohodě. Akorát, že já bych z té hry nejradši vyskočil, ale protože to dělá takový nějaký divný zvuk. Mně se to někde laglo, víš? Nějaký synchronizaci nebo v něčem. Tyhle, to je doba, než se to pohne. Novinka, tak už je to dobrý, já si jdu pro další kus dortu. Kde nějaký dorci koupil? Hele, v Albertu. Počkej, tady nějaká vyhybka, co to je? Moment. Doprava. Doprava je. Mám. To ani nepamatuji, že bych tu říkal dvakrát doprava a pak rovněl. Říká se nevědět, tady bude vyhybka. Co se tomu nechce? Ten zvuk mě strašně sere, až tam dojedem a dokončím ten úkol, tak vyskočím a naskočím znova do hry. Večet, já ji mám úplně na maximum. Tu lokomotivu. Se jí to nelíbí. Sehře. To mám 105 zas. Dal bych si další. Ten zvuk ti možno robí rozbitá lokomotiva. Hele, nevím, netuším. Myslím si, že není zase tak moc rozbitá. Ty krásu. Zpomaluju. To není možný. Víš, já s tím neumím, začínám být z toho nervózní. Ondris, čau. Tady jsou hrozný hroty dneska. Hrozný nervy.
se to přehřívá, zastývá to seru. Ale podle mýho, jako víš co? Když ty máš lepší lokomotivu, máš si ten větší náklad, tak budeš mít úplně stejný starosti jako já tady s tou malou. Podle mýho to nebude jako úplně v klidu, tomu nevěřím. Tak já tady žádný přehřívání nemám, že jo? Dobrý, a ty budeš mít jiný problém, ale se vsadím. No to budu, musím si vydat tlak, že jo? Třeba. Za chvíli mi to začne chcípat. Už problém. Ty vole, začni chladit a neser mě. Ty vole, ono to furt stoupá. Už mi to chcíplo. To se nedoplatíš. Dobrý, já potřebuji už jenom kousek. Ty vole, furt se to zvedá. Ty vole, chlaď, hajzle. To uvařím, a už mi zase chcíplo. Řekl bych, že jsem rozbil lokomotivu. Přestala mi přidávat. Tak ji nech schladit, vole, to jinak nepojedeš, že? Teď je schlazená už. To máš na 110 stupních, ty vole. Nebo 105. Budeš mi muset dotlačit. Přestala reagovat. Totiž nevím, jak dlouho tě uvidím. Jak jsem daleko od toho? Ty kráso. Jsi za mnou hned, bacha. Brzdím už, já nevidím přes ten kolo. Jo, jsi za mnou už. Já už tě vidím. Já prostě nepřidám plyn? Nereaguje na plyn, to rozbil. Jako furt chladné, už tam skoro 80, ale nereaguje mi na plyn. Drc. Hej, bylo to s tebou? Jo. Zabrzí to. Proč? Tak ať se můžu na tebe připojit, ty vole. Ty mě chceš připojit úplně? No tak, okay. Připojím se na tebe, že? Ok. Zastav jenom. Zastav. Má to schladlo a nereaguje na plyn. Dobrý, no, tak já to chcípnu. To je zbytečný. Nebo jestli chceš kvůli tomu, kvůli brzdě. Ty to nemáš zastavený, teď jsem u tebe ťuknul a popojil se, jo. A tak to si přetlačil tu malou brzdu, ne? Jo, ty máš jenom malou. No tak já ti tam dám velkou, jako. Teď už to je jedno. Co jsi provedl? Se. Ty vole, mě utíká vzduch, všechno, tady se to může úplně zbláznit. Jo, aha, mě to začalo fungovat. Jo, to je jedno, už jsem v tobě, počkej. Ty jsi ve mně. Já si doházím uhlí tady jenom. Bacha, hretý suše ve mně. Tady doházím trošku uhlí a můžeme. Tak to odbrzdi. Jo, tak házím uhlí teďka, ty vole. Tak to, tak to odbrzdi a nás utáhnu, ne? Ty vole. Já
jsem odbržděný. Jo? Co, rozjíždíme? Jo. Jo. Chceš ukázat, jak se rozjedeme? No už to tady dá, kotlím jako. Ale aspoň mi pro příště, že když mi to přestane reagovat na plyn, tak musím počkat, až to schladne úplně. Tak sleduj, jak se to rozjede teď, jo. No, tak dělej. Tlač. Přidávám. Až mi to hrabe. Ty vole, to je prděl. Mě to dělá divný zvuky, jako už se mi to asi jak tobě předtím. Jo? To moc nás to netlačí teda. Teď to tady dělá píčoviny. Teď mi to i samo troubilo. Až tak. Kecáš. No, hele, a teď? Mě to teď dělá strašný kraviny. To je divný. To pořád troubí, vole. Já nic neslyším, vole. Hele, kam to vůbec máme doručit? Počkej. Do... Ta hra mě začíná pěkně srát. A6i. Jak to? Ty vole, mě prasknou uši, chápeš, to víš, co to je za zvuk, ty vole, co mi to tak, tady dělá? Tak to rozpřáhne, my jsme to neměli zapojovat, kdybys viděl, co to dělalo mě tady, když jsi měl zapojil, to bys nepochopil. Už to přestalo? Už to přestalo? Ne. Furt, jo. Jo, mi to tady tahá za ten provázek pořád samo, vole. No, tak nemůže být zapojený dvě lokomotivy, když nemáme koupený ten modul, lidi, už zastavuju. No, hotovo, rozpoj to. To nech rozpojený. Můžu se rozjet? Počkej. Mně teď to funguje normálně, to dělá ten mulťák, vole. Ne, to dělá to, že jsme zapojený do seba. Tam byla nějaká chyba, že jo, tak tam byl nějaký bůh nebo něco. Vždycky vymyslíme nějakou pičovinu. No, ta hra je vybuchnutá celá v nutě. Rozjíždím se, jo? Tam se rozjíždí a házím uhlí teprve, jo. Jo. Tak ono je to asi nenapadlo, že by někdo mohl udělat to, co jsme udělali my teďka. Tak to tam prostě není napsaný, že jo? Ochu, kdyby nás vývojáři viděli, tak by nám tu hru měli... Tak by nám tu hru měli zaplatit, vole, to co my tady všechno děláme. No, já si jaký myslím. Tak možná, že to za to může ten mulťák. Možná, že není dobrý mít jakoby dvě rozdílné lokomotivy u sebe. Ale nevím proč. Asi možná kvůli tomu mulťáku. Tak dvě rozdílné lokomotivy nemůžou být na stejném místě. Bude bolet. Ne, mě to buguje s tvým nákladem, protože ještě tlačím. No, tak se na to vykašli. Říkám, že prostě s tím se asi nepočítalo úplně, no. No, tak já jsem asi... Já jsem přidal plyn, no dobrý, tak běž ode mě dál, no. Tak musíme mít dvě stejné lokomotivy. No můžeme vyzkoušet ještě, když ty si vemeš žlutou, já si vemu taky žlutou. Tak co to bude dělat? Ale nechci pořád něco zkoušet, chci vydělávat prachy, ty vole. No, ty chceš vydělávat prachy, tak mulťák je pro prdel, ne? No a takhle za peníze si tu prdel právě koupíš, jo. Ty nebudeš jít tou malou mrtkou pořád tvojí, jo. Od té doby, co jsme to zapli, já jsem neodvez ani jeden náklad, jo, jedu celou dobu za to. A ty si myslíš, že já jsem něco odvez? No, to jo. A tam na tom překladišti jsi to udělal, ne? Jo, to je pravda, překladiště jsem udělal. To jsi druhej, vole. Už to zase, vole. Dívá, já tlaku. Mě to zaslo, do prtele.
Já zas nemůžu najít, kam jedu, ty vole. Počkej, dost. Mám zapalovat, doufám, že jo. Jestli to nemám, tak jsem Steel Mill, Station Map. Já zas nemůžu najít manuál na Steel Mill. Steel Mill Bčko. A6i. No, si jich chcát. A6i. Což je druhá odbočka. Takže doleva, rovně, doprava. Doleva, rovně, doprava. No tak to zase zapomenu, než tam dojedu. To ještě docela dálka. Do kopce, jo. Se rozjíždím. Pozor. Znova. Ty vole, to furt do kopce. Já nemám písek. A tady jsme začínali s tutoriálem. Vypadám doleva. Tam tady ho ještě. Tak jsme říkali druhou doprava. Ty krás. Jak jsem to zapálil předtím, neříkal jsem to, jak jsem to zapálil? Ne, to si právě neříkal. Měl si začít brzdit, ne? Fajn, jsem správně. Píče, jak jsem to udělal. Do 6ička, že jo, to bylo. A jo, ale já mám problém. Já se tam nedostanu. Jak to? Já jsem v 6ičku, ale jsem tam na té lokomotivu, ale já tam musím ty vagóny jakoby zahodit. Tak si zajít na tu točnu otočit, ne, nech vycouvej. Já potřebuji na druhou stranu těch vagónů. Já to musím udělat přes nádraží. To udělej přes nádraží? Prčic. Mě nenapadlo. To je pěkný, jo. Jak jsem to zapálil, ty. Jsi steklej? Jo. To budeš ještě víc, ale než to budeš dělat. No já jsem nasraný už jenom, že se tady musím teďka otáčet. Tak to jsi nepřemýšlel ty, vole, že? A jestli to nádraží je plný, tak já se nemám kde otočit. Já potřebuji se otočit někdy, kde jsou dvě kole. Tak tam zajedí s tím vlakem, vole, a pak se zběží nejno. A co když mi tam zůstanou ty vagóny, že jo? Je jako takhle, že bych si to pak jako povita... No to je blbost, ale to nemůžu takhle řešit. Můžeš smazat ten vlak, pak můžeš smazat. Já nechci mazat vlak, ale... Proč to budu dělat takhle, jako že budu mazat vlak, tak to je píčovina, ne?
Když to musí vyřešit jinak. To nechci takhle dělat. No, to jsou všechno slepý hlavně. Musím udělat přes nádraží. No, tak na to, že mi běží čas, tak nic moc. Takhle si moc nevydělám. Hele, Dave píše, nebuď stekle a chytá se za hlavu. Počkej, já si přeházím rovnou vyhybky, když už tady budu. No a to nádraží je úplně plný, to nevím, kudy tam projedu. To bude zajímavý ještě. Musím přetáhat vagóny. Tak kdybych to, vole, tady skurveně, vole, zapálil, tak si to tam mohl nechat, já bych ti to odsunul, kdyby si spřehl. No, jasně, jo. Ale já to nemůžu zase zapálit, nevím. Hele, tam je druhá lokomotiva, to udělám asi tou lokomotivou. Chyba nevím, ty vole, co s tím. To nádraží je plný, tam neprojedu. Ach jo. To je velký špatný čet tohle. Počkej, potichu. Vím, jak to udělám. Ty vole, ty jsi zrovna promluvil. Počkej chvilku, já koukám na to video. Veče, on to tam zahodí, ty vole. To nechápu, prostě. Už můžu mluvit? Jo. Hurá! Já můžu mluvit na svém streamu. Nebuď steklej, nebuď lempl. Tyve, to je... To je doba, mě se to rozhýbá. Já to doma střihnu rovně, zastavím, dojdu si pro lokomotivu, rozpřáhnu si to, vytáhnu to a zatáhnu to tam zpátky. Ječko je drobý tam. Co na to přišel? Jo, tak tohle by potřeboval ale Hretis vidět. Tenhle ten klip. Jak se frty vzteká. Máš saba u něj, jo? Ty mě ser, Dave, ty vole. Ne, tady tečou nervy. Tady tečou nervy. Ono má ještě na PlayStationu. Bych chtěl jezdit na ovladači, vole. Ten SnowRunner se asi blbě hraje na ovladači. Do prdele! Já jsem to posral. Když koukám na tebe, tak se hraje blbě i, vole, na počítači, jo. Prosím tě, přestaň. Přestaň mi tady dělat nervy, vole. Tak, dobrý. Já nechci být sám, nechci nervovej, že jo. Jo, tak musíme ve stresu taky, to víš, že jo. Tak, ventily odpojím. Já už jedu. Tohle. Tak bacha na vyhybky, jo. Počkej, já si musím vzít lokomotivu. A i druhou. Musím to vyřešit tou druhou. Je to rozpojený, jo. Kdyby jsi tam náhodou přijel, tak to můžeš zapřáhnout a odtáhnout, jestli tady budeš o to dřív. Ale nesmí ti to vcípnout, vole. Znáš se. No, je to těžký to hlídat, vole.
cestu, vole, a ještě se koukat, jestli no, ti nedochází, vole, no, to. No, no. No, ta hra celkově jako nebude úplně prdel. Jo, tam tou tvojí mašinou, to je jednoduchý všechno. Prostě přestaň. Ty jsi chytrej. Tak, a to. Jo, teďka tohle nastartovat. No tak. Tak. Přestaň. Sorry, mám čtvrtý pivo. No, a co? Tak jsem si krknul. Já jsem sežral, vole, 4 zákusky, 2 chlebíčky a... Můžeš ho odinstalovat, a co vole, když mám volant? To je ono. Ty vole... Já s váma kecám. Ou, oh, čumím do chatu. Málem jsem to tady vyndal. Já mám takový pocit, že se asi vrátíme k blátu. To je nejklidnější hra. Začnu mít oblíbený SnowRunner. Ty dobrý, než se převrátí zase. To je hra, která mě nejmíň vysírá. A když on zase, když začne brečet výpis, vole, tak je to taky za trest. Tak, tohle dopředu, tohle odbrzdit a jedem. Tak. Ještě bych si mohl rozsvítit. Já to chci na VR-ko, kdo mi pošle donate na Braille? No, 4 pětky. To je jedno. To je jedno co? Co levnější. Nebo ten pocit, jo. Tady zase přehazuju vyhybky, jak tady projíždím. No, tak seš ty normální. Dík, no. No, tak si to tam zapřáhni. Já ti zpřážu vyhybky mezi tím. Naházím si uhlí, vole. Ty vole, jestli kvůli tomu, že ty budeš mít nervy, tam budu muset zase znova najíždět. Řekni na pracáku, že potřebuješ brýle na VR, zkusím to. A mě tam nakráčím a řeknu, podívejte se, Dave123CZ mi na streamu řekl, že mám vám vyřídit, že potřebuji VR brýle. Jsem zvědavý, co mi na to řekne. Ha! Bych tu reakci i rád natočil, ale to asi pochybuji, že se povede. Potřebuju. Kolik popojedu, ještě kus. A tě nevidím. Se schovávám. Když jsi tamhle vzadu, už tě vidím. A mám to bylo přehazovaný, jo? Nemáš. Tak dělej, já už jsem tady na vyhybce. Jo, dobrý, prosím tě, nebuď chytrej. A nemachruj. Řekni mi, až budu za... A jak tu vyhybku si zase toho, že jo, přehodím. No jasně. No, pojď. No, to není jen tak to zabrzdit, vole. Já se musím házet, vole. Hlavně nebrač. Ty čuráku, počkej, to připomenu. Ti tohle připomenu. Dobrý, v pohodě, máš to nastavený, jo? Tak pojď. Tak přehodit směr, tady musím točit. Já se pám do toho úkolu, jestli tam náhodou zase není nějaký háček. A, je to v pohodě.
SM Station A6i. Máš to nastavený, je to tady pod tu střechu. Já ale dopředu vůbec nevidím, tak mě jako trošku jo, musíš... Jo, jít pojeď. Říkám, máš to nastavený. Počkej, tady je páka na vykládku. Unladr. Míšo, přestaň. Hrozný to má. Uncouple. Ne, ono to chce jenom odpojit, takže ne vykládat, ale jenom odpojit. Mm-hmm. A je to A7, a je tady ten unladr je pro A7L. A kde mám vykládat? Pojď, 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 pojď. Máš to nastavený. Pod tou střechou to je. A6i, jo. Mm. Už jak Vipis, pořád jenom brečí. Tohle. Asi dáme pánové hard mod. Brzdi. Plnej, brzdi. To kouše. Dobrý, vyšlo to jen tak tak. Vím, ne, vypočítaný tak to, tak to odsvakni a to... Tam tři vagóny by se od, vyšly za mě. Odsvakni to, já to jdu vyřídit papírově. Čekaj, až najdu barát. Tady. Řekni mi, až to budeš mít obsažený. Můžeš. Mhm. A, hotovo. Komplít a dálo mi to prachy, člověče. Tak, můžu to hodit do koše. Dobrý. Super, dostal jsem 19 klacků a teď zaplatím 10 000 poplatky. Mm. A ono to není 10 000, jo, ono je to kilo prostě za ty všechny. To máš jenom ze začátku. Aby ti to nesebralo, vole, prachy, že jo. Vlastně. Hotovo. Ale já se musím odpojit a připojit znova, protože mám rozhozený ten zvuk od určitý doby. Čekej. Multiplayer disconnect, já dám nejdřív disconnect. Ty krásu, chat, to jsou nervy. To jsou nervy. Dal jsem disconnect a kouslo se mi to. Já nevím, kde tady poznám, že jsi tady nebo nejseš. To nepoznáš. Ale já se jdu podívat. Se to kouslo. Já si budu potřebovat, už asi na mě jde toaleta z těch zákusků. Si jsem to dneska přehnal, tyjo. Takže Lempl si zavolá asi do Tajska. Jak to tak viděl. Dave měl průjem. Proto neukazuje kočku, že jo? Mně se to seklo. Pej už zase. Ne, ono mu ještě neskončil ten průjem, víš. Hele, pánové, já to uvedu na pravou míru, jo. Za prvý se mi ta hra asi teďka neuložila, takže jsem to tady dělal všechno zbytečně. Počkej, už se něco děje. Už se něco děje. Tam si moc nezajezdíš na tý koleji. Tam ne, no. Ale můžu si zaplavat. Dírku si utírá tigrem. A tigr se... Rozumíš, to je toaleťák, který se měje úplně sám. Proto ho dneska neukazuješ, viď? No, přesně, protože celý hnědej. Ale zítra, když se umeje, tak vám ho ukážu. To kocoura samozřejmě myslím, jo. Kdybyste to zase chtěli jako otočit vzhůru nohama. Co jsi měl za zákusek? Hele, sežral jsem dva chlebíčky, moje klasický. K tomu jsem sežral čtyři takové kostičky, asi takhle veliký. Malinovýho zákusku s takovou polevou. Malinovou. Hele, mně se to jeblo. Nezaměstnaný chudej streamer, no.
Neuděláš nic? Ale počkat na odpověď programu. Se nepomůže, koukám. Ne, nepomůže. A to taky vypnu už. Ukončit. A ty by mě zajímalo, jestli ten safe mi tam zůstal. To poznáš, až to zapneš. To poznám za chvíli. Neodpovídá. Windows nahlásí problém Microsoftu. Tak. Tak kdyby ten problém nevznikl, tak nemusí nic nahlašovat. Přesně. Čekaj, já to zkusím pustit znova. Za ty chlebíčky by tě Slávek zbyl? Proč? Co má s chlebíčkama? Já vím, že se něco s chlebíčkama řešilo, ale... Slávek miluje chlebíčky. Je to starý důchodce, vole, bývalý zemědělec, ale ty žrali jenom chlebíčky. Ten je odkojený na chlebíčkách. Tak. Co jde? Jo, Slávek jde ETS-ko. Jede ETS-ko nebo ATS-ko? E. Dneska jsem v chatu dostal vynadáno, že jsem si nedal ATS-ka se Slávkem. Takže zítra, až budu chtít hrát ATS-ka, jak musím napsat nejdřív, abych z toho neměl výčitky svědomí. Tyhle, to je doba, než to naběhne. Hele, teď jsem se objevil někde. Co mě zajímá, kde. Save, close. Nic nevidíme na streamu. Tak jsem někde úplně jinde. Kolik mám peněz aspoň, to mě zajímá. 13 738. Já ty savey nechápu, Míšo. Tak schválně, jo. Tak schválně, ty, počkej, ne, teď se přihlásím jak tobě. Ty už to... Já jsem už vypnul admina. Tak to zapni znova. Ty vole. Protože mě by zajímalo, když jsem se objevil tady, úplně jako předtím, než jsme začali společně hrát, tak mě se neuložil save. A zajímalo by mě, a to by nepřibyly prachy v peněžence, i za mě. Náhodou. Já jsem to vypnul s tebou a... Aha, tak se podívej, kolik máš peněžence, protože já mám za to, že tobě se to přičetlo. Já si tam stejně dám ten starý save asi, vole, protože jsem teďko asi 30 000 mínusů, jenom za tu jízu jsem měl za tebou. Vole. Tak se podívej, prosím tě. S těma savevama mě to docela štve, ale... Mám u sebe 27. A jsem tady... A těch 27 jsi měl ještě předtím, než jsme začali hrát? Já nevím. Čekaj, já se podívám. Založ to. Já se k tobě zkusím připojit, kolik budu mít peněz. Jestli budu mít... Ale licence tady mám všechny. No, tak mě tam pusť. Já jsem zvědavý, co to udělá. Já taky. Doufám, že mě neschoří, vole, počítač. Prostě přestane. Je to založený. Podle mýho... Počkej, vyhodil... Připojuješ se. Jo, vyhodilo mě to na baráku. Jo, jsi tady vedle mě, už tě vidím. Počkej, no a teď jde o to, počkej, kde to jsme? Jsme zase zpátky v tom. Jo. Tak to znamená, že... Já mám v peněžence 13 000. A ten úkol hotovej není, že jo? Podle mě, že to ukládáš. Ty vole, mě to taky včera neudělalo a dneska jsem to zapnul. No, a pak jsi to zapnul a měl jsi to tam, viď? Tak já nevím, jak ty savey fungují. Ale já mám uložený ty licence teďka všechny. Ej, no, byla prdel dneska, v každém případě. Prachy seru, vole, tak ten úkol stejně, víš co, to neřeším. Ukaž na tu lokomotivu, nehradím. Jo, mám ji koupenou, no. No, tak já nevím, jak ty savey fungují. Na tu elektrickou 200 000 to stojí. Počkej, já se podívám, jestli nemám aktivní nějaký úkol. Ne, nemám aktivní žádný úkol. Hele, military 2 stojí 30 tisíc, military 1 100 a military 3 Nic, chat, mějte se krásně, mějte se fajn, řekněte, kam vás mám poslat. Do prdele. Já vás tam pošlu, krom prdele teda, tam vás nepošlu. Já vás tam pošlu, krom prdele. Moloch nestreamuje, takže to nic. Dave, kam vás mám poslat? Jsi takový schopný, vždycky dobře poradíš. Agrelovi.
No, zapomeňte, nemá alerty. Tam to posílat nebudu. Jo, no, já už vím, kam vás pošlu. Že tam pozdravuju a pozdravujte hodně nahlas. Chosému, jo. Jo. Tak jo, pozdravujte a zdar, jak smíně u dalšího streamu.